Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a tohle video je doslova na přání. Když jsem nedávno testoval krásný grafický 32-palcový monitor od Dellu za poměrně velký peníze, tak jste mi správně vyčetli, nebo možná mě požádali, že by bylo strašně zajímavé srovnat Apple Studio Display s něčím, co je stejně velké a principiálně stejně zaměřené od Dellu. A mám tady od Dellu display, který se jmenuje U2723QE, a je to 27, která míří podle mě na podobnou cílovou skupinu jako Studio Display. No a hned v úvodu bychom si měli říct, na koho tyhle ty displeje cílej, jaký jsou rozdíly ve filozofii a pak se podíváme, jaký jsou praktický rozdíly v tom, jestli si koupíte Dell nebo si koupíte Apple. Tak, aby jsme v úvodu měli jasno, tak je tady první zásadní rozdíl mezi těmhle dvouma displejema v tom, že Apple stojí zhruba dvakrát tolik a čeká se na něj 2 až 3 měsíce. Apple Studio displeje nejsou, je na ně dlouhá čekačka a mně osobně trvalo 3 neděle, než se mi podařilo dohodnout půjčení tohodle jednoho kusu přes noc. Což znamená, rád bych poděkoval iStores, kteří se zavíračkou svojí prodejny vzali demokus z prodejny, půjčili mi ho, já tady přes noc točím recenzi a ráno před odvíračkou jim vezu ten jediný demokus, co mají, aby ho mohli zpátky vystavit. Díky moc za ochotu a já jsem rád, že tohleto praktické srovnání můžu udělat. Tak naproti tomu Dell stojí polovinu a prostě jdete a koupíte ho. To je zásadní rozdíl. Ono upřímně řečeno, Apple Studio Display je novější a může to hrát v té poptávce roli a hlavně je tady obrovský rozdíl v přístupu k těm displejům. Oba dva, já jsem si tady udělal srovnávací tabulku, jsou LCDčka, IPS-kový panely, a to je jasný. Oba dva jsou 27-palcový, což je to samý. Kde je rozdíl, je rozlišení. Dell má 4K, Apple má 5K. A co to v praxi znamená? No v praxi to znamená, že tady budete vidět výrazně víc informací. A pokud si otevřete 4K video a budete ho stříhat, tak vedle něj zbyde místo na paneli. Pokud budete upravovat fotky, tak vám zbyde víc prostoru po té, co se zobrazí panely, protože tady budou menší. Konkrétně to znamená, že tohleto má hustotu zobrazení 218 ppi, teda tady, sorry, Apple, zatímco Dell má jenom 163. Co to znamená v praxi, vidíte tady. To jsou stejně velká okna z obrázky a vidíte, o kolik víc prostoru mám tady, o kolik míň prostoru mám v případě Dellu. Jasné, jak facka. Další rozdíl je v tom, že Dell je s antireflexní úpravou a vidíme tady ten takový ten jako polomat. Zatímco tady v tomhle okamžiku mám lesklou variantu studia a kdybyste ho chtěli s antireflexní vrstvou, s tím nanocoatingem, tak si ho můžete objednat, ale musíte si připlatit další dardu, takže pak ten monitor nestojí dvakrát tolik, ale stojí 3x tolik. Takže já tady mám tu základní variantu, která je bez antireflexu, takže působí viditelně kontrastnějc. Má hlubší černou, výraznější jas, výraznější kontrast, ale kdyby za mnou bylo okno, tak se tam bude lesknout úplně všechno. Tady se toho bude lesknout o poznání míň. Další zajímavý rozdíl je, že Apple se příliš neobtěžuje se zveřejňováním technických parametrů, takže víme to, že tady ten displej je svítivější. Maximální jas je v případě Apple 600 kandel na metr čtvereční, teda ano, zatímco v případě Dellu je to jenom 400 kandel na metr čtvereční, což je zase vidět tady při tom přímém srovnání, takhle jak to mám před sebou, rozdíl to beze sporu je.
A co se týče hloubky barev, Apple uvádí 10 bitů a v případě Dellu je to trošičku komplikovanější. Oni mají 8 bit plus FRC, což dohromady vlastně dává 10 bit. Takže já si myslím, že je to v zásadě srovnatelné minimálně z pohledu té cílové skupiny a tady bych to příliš neřešil. Co se týče barevného gamutu, tak Apple zase nezveřejňuje konkrétní čísla. My víme a mám to proměřené, že sRGB pokrývá 100% stejně jako Dell. U Dellu je uváděných 98% barevného prostoru P3. V případě studio displeje já jsem naměřil 99 a nějaký drobný, takže by se dalo říct 100% pokrytí. Upřímně řečeno si myslím, že běžný pozorovatel tenhle rozdíl v řádu jednotek procent nemá šanci vidět. No a další obrovský rozdíl je v portové výbavě. A v případě studio displeje máte jediný vstup a to je USB-Cčko a máte tři výstupy, což jsou taky USB-Cčka. A to je všechno. A ten vstup podporuje i Thunderbolt 3, což znamená i tu lepší komunikaci, rychlejší komunikaci, což je dobře. Ale tři porty a končíme. Jeden jediný vstup, takže k němu připojíte jenom jedno zařízení v daný okamžik. Naopak Dell šel cestou univerzálnosti, takže má jeden USB-Cčkový vstup, jeden HDMIčkový vstup, jeden DisplayPortový vstup a má to DisplayPortový výstup, má to pět USBček typu A a má to další dvě USBčka typu C a k tomu jako bonus tam máte ještě zvukový výstup a RJ45, což znamená síťovku. Tohle je věc, o který se nám v případě Apple produktů může jenom zdát. A je to krásná ukázka toho, že Apple jde cestou minimalismu, což znamená, snaží se ty věci dělat co nejjednodušší, co nejpřímočařejší, co nejminimalističtější, zatímco Dell se snaží cestou univerzálnosti. Takže já si tady na tom displeji můžu třeba rozdělit obrazovku na půl v rámci picture in picture a v každé půlce mít obraz z jiného zařízení, třeba z MacBooku a vedle obraz z iPadu. Proč ne? A každý si musí rozmyslet, co je mu bližší. Což je mimochodem krásně vidět i na ovládání těch displejů. Já když si otevřu tady předvolby systému a podívám se na nastavení, tak v případě studio displeje já tady mám jenom ovládání jasu, kterým můžu softwarově ovládat jas toho displeje. To funguje moc hezky. Mám tady automatickou korekci jasu a volbu barevného profilu. A to je všechno, o všechno ostatní se stará Apple a mně do toho v zásadě nic moc není. V případě Dellu tady mám barevný profil, mám tady frekvenci a mám tady otočení a všechno ostatní se řeší pomocí on-screen menu a ovladačů, který najdete na zadní straně. Je tam jeden joystick, kterým pohybujete doprava, doleva, nahoru, dolů, promačkáváním potvrzujete. V případě Apple Studio displeje na tom panelu nenajdete vůbec žádný ovládací prvek, protože to ovládání se dělá tady odsáď a ono upřímně řečeno, tam ani není co ovládat, protože je to tak ořezaný a tak minimalistický, že kromě toho jasu a barevného profilu vlastně nemáte co nastavovat. A tohle je věc, kterou si zase musíte rozmyslet. A buď chcete používat ten displej tak, jak vám ho přednastavil, nakalibroval Apple, v takovém případě nepotřebujete žádný ovladače, nic vám nechybí, a nebo chcete mít tu univerzálnost, kterou dělá Dell a chcete si měnit jas a kontrast a chcete si přepínat vstupy a chcete si přepínat barevné profily a chcete si manuálně ladit barvy a upgradeovat firmware. Mimochodem, tady je taky firmware, ale prostě se upgradeuje sám automaticky. Tady se to dělá s on-screen menu a podobně. Takže jsou to zase dvě úplně odlišné filozofie, minimalismus versus univerzalita. No a pak je tady strašně zvláštní a vtipné téma a to jsou stojany.
těch displejů. Apple nabízí dva stojany, my tady máme ten základní, který má pevnou vejšku, s kterou neuděláte zhola nic a máte jenom náklon a rotace se řeší otáčením celý té nohy. To je všechno. Přátelé, to je jak návrat do devadesátek. A možná vám to vyhovuje, protože věříte tomu, že to Apple jako nadizajnoval ergonomicky správně, což pokud máte tu správnou postavu, bude pravda, pokud budete mít tu špatnou postavu, tak už to úplně pravda nebude. A nebo chcete řešení hodné 21. století, kde v případě toho Dellu my můžeme měnit výšku, můžeme jít výrazně výš, pokud jsem vysoký člověk, jako jsem já, nebo můžeme jít naopak úplně dolů, což je pro situaci, že to mám postavený někde, a můžu s ním plynule rotovat doprava doleva, dopředu, dozadu, náklon samozřejmě, a máme tady i rotaci o 90 stupňů, o které se Studio Display s tím standardním stojanem může jenom zdát. Druhá možnost u Studio Display je, že si připlatíte na chytřejší stojan, který je fakt jako sexy, krásná mechanika, a přidávám, přátelé, polohování vejšky. A to je zase všechno. Žádná rotace, žádný Wi-Fi kundace, jenom vejška. Je to krásný, má to nádherný plynulej pohyb, krásný odpor, tady za to musíte jako hodně zabrat, ale to je všechno. A pokud chcete třeba rotaci, tak si budete muset vzít vesadržák a budete si k tomu muset pořídit nějakou nohu třetí strany nebo nějaký držák třetí strany, protože Apple tohle prostě neřeší. Nemůžete od displeje, který stojí 50 až 100 tisíc, čekat, že bude rotovat o 90 stupňů. Vím, je to zvláštní, je to tak, nevím moc, co k tomu říct. Jo. Čistě ergonomicky mi přístup Dellu připadá mnohem, mnohem rozumnější. Apple dal přednost designu před funkčností. Tak to za mě prostě je. Pokud se podíváme na kvalitu těch displejů, tak já si myslím, že to odpovídá přesně tomu, co nám slíbila technická specifikace. A je na vás, co chcete a co potřebujete. Já vám to tady takhle dám vedle sebe a vidíme tady tři displeje. Což znamená, uprostřed je XDR-ková retina MacBooku Pro 16 palců a vidíte, že ten kontrast i u běžné fotografie je nejvýraznější. Potom na druhém místě je tady ta lesklá verze Studio displeje, protože tím, že je to lesklá verze, tak má hlubší černou a tím, že má vyšší svítivost o polovinu, tak ten kontrast je vyšší. Takže pokud toužíte po pěkným kontrastním zobrazení po sytých barvách, tak tohle je rozhodně lepší verze než Dell. Pokud naopak chcete něco, co bude trošku šetrnější k očím, nebo to bude blíž tiskovému výstupu, tak ten matnej Dell není vůbec špatná volba. A v případě Apple máme větší jemnost kresby. Tím, že tady je 5K a tady je 4K na stejné ploše, tak ano, tady ta jemnost je výrazně větší a je to znát. Jako musím říct, že když ty displeje máte vedle sebe, tak je to sakra znát. A zejména, když to třeba zkombinujete tady s tou 16 MacBooku Pro, tak vedle toho působí ten Dell tak trošku jako rozmazaně, subjektivně. On samozřejmě není rozmazaný, má jenom menší kresebnost. Takže pokud budete kombinovat špičkový displej MacBooku Pro, tak k němu bude rozhodně vypadat líp to studio. Dal jsem si tady dost práce se sondou. Zkoušel jsem proměřovat oba dva ty displeje. Můžu zodpovědně říct, že co se týče homogenity, což znamená toho, že na různých místech je jas stejný, jsou na tom oba dva displeje prakticky stejně a oba dva skvěle. Což znamená, podsvícení je v tomhle ohledu výrazně dobrý a je srovnatelný tady v těch dvou případech. Co se týče tovární kalibrace, tak tady byl ten výsledek v případě sRGBčka o trošičku lepší než tady.
ale je to tak jako na hranici toho, co lidským okem vůbec dokážete rozlišit. Tady jsme byli kousíček pod Delta 2, tady jsme byli kousíček nad Delta 2. Hele, to není nic dramatického. A tady se dostáváme ke strašně důležitý otázce, kdo je cílová skupina. Pokud se budeme bavit o profesionálních fotografech, tak si dovolím tvrdit, že ani jeden z těch displejů si nevybereme. Jako profesionální fotograf mám jiný potřeby, chtěl bych větší barevný gamut, nezajímá mě velký kontrast a podobně. Tohle není úplně displej pro mě, ani jeden. Profesionální videotvůrci v dnešní době podle mě sáhnou po displeji, který má pořádný HDR-ko, a myslím si, že pokud jenom trošku budou moc, tak půjdou do většího rozměru. Takže si taky nemyslím, že by tyhle ty displeje zasahovaly profesionální tvůrce. Ať už video nebo fotografii. Pokud budete grafici, tak si myslím, že oba dva ty displeje vám udělají radost a pravděpodobně budete spokojený, zejména pokud děláte digitální art. Pokud jste běžní tvůrci multimediálního obsahu a je v zásadě jedno, jestli jste domácí amatéři anebo takový jako semiprofi, jako jsem já, což znamená, dělám profesionální video a fotoobsah, ale nedělám ho 5 nebo 7 dní v týdnu, ale dělám ho nárazově, tak vás oba dva ty displeje zaujmou. Myslím si, že to je přesně ta cílovka, kam to směřuje. A pokud budete víc zaměřený na foto, tak bych spíš volil Dell. Pokud budete víc zaměřený na video, tak bych spíš volil Apple. No a pak je tady ještě jedna cílovka a já bych tomu říkal v podstatě takový jako zmlsaný kancelářský krysy. A teď to prosím neberte pejorativně. A prostě kancelářský uživatel, který si váží svého zraku, chce mít pěkný obraz, chce, aby měl příjemné prostředí, chce, aby se mu dobře pracovalo. A to si myslím, že pro oba dva tyhle ty displeje je úplně ideální cílovka. Pro tu kancelář velkou výhodou Apple Cinema displeje, Apple Studio displeje, je to, že má integrovanou kamerku a že má reproduktory. Což Dell nenabízí. Ani jedno z toho, a vy si to musíte řešit buď v počítači, nebo nějakým příslušenstvím. A z tohohle pohledu si myslím, že tohle je mnohem praktičtější. Na druhou stranu, ten Dell díky té univerzálnosti a ergonomii mnohem líp do toho kancelářského prostředí zapadne a poslouží při takovém tom opravdu sezení 8-10 hodin denně a civění do displeje. Bych radši vzal levnější matnej Dell s dobrou polohovatelnou nohou než Apple Studio Display. Ale je to velmi subjektivní. No a poslední otázka, na kterou nesmíme zapomínat, a která se v 21. století zcela adekvátně řeší, je design. A Apple si vždycky na designu zakládal. A musím říct, že čistě vizuálně z druhé strany, což znamená od vás, bych si rozhodně vybral Studio Display. Vypadá líp, ten minimalismus se mi líbí, to provedení se mi líbí, ta noha vypadá dobře. Hele, za mě super. Tohle je taková kancelářina, tohle je takový jako fancy. Je to takový pěkný. Jo, a vybral bych si to. Tady z druhé strany ode mě už to zas tak jednoduchý není, protože Dell má uší rámečky, což je docela příjemná záležitost. A díky té lepší polohovatelnosti si ten displej můžete dostat přesně tam, kde ho potřebujete mít a kde je to pro vás komfortní. A vlastně z toho designu moc nevidíte. V obou dvou případech vidíte černý rámeček, obraz a malý kousek nohy. Takže tady z té strany už mi to designově jako zas tak velký rozdíl nepřipadá. No a celkový shrnutí, hele, záleží na tom, co je pro vás důležitý. Pokud jste cenově senzitivní, tak je ten Dell jasná volba. Tady to vychází jako výrazně, výrazně líp. A to určitě bude hrát roli v té kanceláři, určitě to bude hrát roli v domácnosti. A pokud je pro vás důležitý
lepší obráz, lepší rozlišení, webkamerka, reproduktory, minimalismus a provoz bez jakýhokoliv nastavování, tak Studio Display je volba pro vás. Pokud chcete za rozumnej peníz matnou variantu a chcete displej, který bude univerzální, který bude mít víc vstupů, víc výstupů a lepší ergonomii, pak je jasná volba Dell. A vyberte si, kam patříte a co pro vás sedí nejlíp. To nejde říct obecně, pro každého z nás to bude něco trošku jiného. Já zůstanu u svých grafických monitorů, takže oba dva vrátím. Děkuji tímto ještě jednou iStore za půjčení Studio Displeje a Dellu za půjčení tady 2723. No a vy mi klidně napište dolů do diskuze, který z těch dvou displejů vám dává větší smysl ve vašem případě a proč. A pokud se vám líbí to, co dělám, tak nezapomeňte se stát mými online parťáky. V popisu videa najdete odkaz a když se stanete členy mého YouTube klubu, tak podle toho, jakou úroveň členství si zvolíte, tak budete mít přístup k výukovým videím, k tipům, k fotkám, k různým benefitům a mimochodem podpoříte svého oblíbeného YouTubera. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestyďte se, napište mi dolů do komentářů. Pokud chcete, abych zrecenzoval nějaké jiné produkty, napište mi taky. Neslibuju, že dokážu sehnat a orecenzovat úplně všechno, ale pokud to půjde vám víc stříc, tak jako v tomhle případě, rád to udělám. Mějte se krásně a příště zase naschledanou. Ahoj.